otevřený průsek pro Milana Petrželu. Přesně do nohy na Dana Koláře a jeho projektil si našel cestu na místo určení. Vítězné gesto Pavla Vrby značí, že Viktorka vede 4-1. Krásná včasná přihrávka Milana Petrželi, skvělý první dotek a první zpracování Daniela Koláře, který si míč rovnou připravil ke střele v takovém záklonu. Vlastně úklonu krásně trefil čistým nártem. Vzorová akce. Tak už je zapomenut ten inkasovaný gól ze 49. minuty. Plzeň si stále hýčká třígolový náskok a má jednoznačně našlápnuto do třetího předkola Ligy mistrů, ale ani tam její eventuální cesta nemusí